Ale říkat po sobě, to už musíš zahoukat, ale. Tak, dojmy jsou hezký, těšil jsem se sem, je to Sparta přece jenom co víc u nás si může člověk fotbalista přát. Byl jsem trošku nervózní vstupu do kabiny, ale s klukama to bylo v pohodě, pozdravili jsme se a tím, že kluci odehráli zápas, takže jsme se vlastně ještě jakoby všichni v kabině úplně nesešli, takže to asi vyplyne až zítra. Jak se vůbec vyjela ta jednání o tvém hostování na Letné? Protože jestli se nepletu, ty jsi zahájil kondiční přípravu s týmem Ústí nad Labem, ale najednou jsi ve Spartě, tak co se stalo, jak k tomuhle vůbec došlo? Tak začalo to vlastně tím, že jsem začal v 6. normálně v Ústí, kde se řešilo moje hostování z Teplic, protože vlastně v Teplicích jsem toho moc neodehrál, takže jsem chtěl hrát někde stabilně. A potom se vlastně do toho vložila Sparta, kdy mi volal trenér Řebík. A začalo se to řešit a nakonec to vyplynulo to, že jsem se objevil tady a jsem za to rád. Co od tebe můžeme čekat? Protože ty na Spartu přicházíš jako obránce, ale i jako hráč, který je schopný odehrát v záloze, tak už si stačil mluvit s trenéry o tom, jaká by měla být tvoje role, po případě, co od tebe mohou čekat fanoušci? Tak je to tak, hrával jsem oba posty, jak obránce, tak záložníka. Teď v Teplicích trenér Šťastný mě viděl spíše záložníkovi, naopak trenér Hřebík už v reprezentaci ze mě právě ze záložníka udělal toho obránce, takže vlastně čekat můžete to, že když by byla potřeba, tak se snažit zaskočit na oba dva posty, jako alternovat tady. Jak moc velkou novinkou je pro tebe spartianský kádr? Já věřím, že spoustu z našich mladých hráčů znáš z reprezentačních výběrů, takže jak velkým nováčkem, jak velkou neznámou vlastně pro tvé nové spoluhráče si? Tak znám tady ty mladší kluky, ročník 9-3, 9-2, s kterýma jsem prošel nějakou reprezentací a zbytek kabiny znám jenom vlastně ze hřiště, když jsme proti sobě třeba nastupovali nebo jsme se někde potkali, takže se teprve s klukama budu seznamovat. Pokud by si začal sezónu v Ústí, čekal by tě boj o postup do první ligy, teď si ve Spartě a čeká tě boj o titul, tak jak se na tuhle výzvu těšíš a jak ji přijímáš? Tak přijímám, je to paradox, Sparta většinou hráče, který nehraje v lize, nekupujou nebo neberou si je, takže s Ústím se to nedá srovnávat, určitě je to pro mě velká výzva a budu se snažit tady udělat co nejlepší dojem.